Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás už u druhé premiéry tohoto týdne. Tentokrát je to kvůli tomu, že mě velmi příjemně překvapil váš zájem o, řekněme, aktuálně historické téma. Když jsme si tady povídali o historii kievské Rusy, zájem byl opravdu veliký. A já jsem se rozhodl vyhovět některým návrhům a výtkám a oslovil jsem člověka, který toho nejenom hodně o Ukrajině a o Rusku ví, ale také toho hodně zažil. Takže, dámy a pánové, dnes večer probereme toto téma se spisovatelem Milanem Siručkem. Když jsem byl malý, říkalo se přísloví: když někdo hrál první housle, tak se říkalo, neraď, není ti 60 a nebyl jsi v Rusku. Vzpomněl jsem si na ně, když jsme domlouvali tento rozhovor. Vy jste nedávno oslavil 90. narozeniny v Rusku, i na Ukrajině jste byl, tudíž bych to zhodnotil tak, že jste víc než relevantní host, se kterým bych si o Ukrajině a o Rusku strašně rád popovídal. Ale pro diváky, prosím, jak znáte Rusko? Jak znáte Ukrajinu? Já bych na to nejdřív odpověděl, zase pro změnu, ruským příslovím. Rusko je možné milovat nebo nenávidět, ale nelze ho pochopit. Přesto se pokusím ho pochopit, alespoň tak, jak jsem ho mohl poznat za ta léta, co jsem tam jednak působil, protože v roce 56 57 jsem pracoval, byl jsem na stáži v Komsomolské pravdě, v tehdy velmi populárním denníku, vycházel nákladem 20 milionů výtisků. A mm, za druhé v té redakci šef-redaktorem byl Adžubej, což byl zeď Nikity Sergejeviče Hruščova. A protože já jsem byl v, redakt, v redakci jediný cizinec, Uvedl mě i do Chruščovovy rodiny. Mimochodem, se synem Nikity Sergejeviče, Sergejem Chruščovem, jsem byl ve styku alespoň po Skypeu, až do londského června, kdy zemřel, protože od roku 1991 žil ve Spojených státech amerických, získal americké občanství a přednášel historii v Rhode Island na New Yorkské univerzitě. Takže to je jedna stránka věci, proč si myslím, že mám jisté oprávnění o Rusku mluvit. S tou legitimací komsomorské pravdy jsem se samozřejmě dostal i do všech oblastí, které jsou jinak zakázané. Dokonce strogo zakryty je Garada, kam ani Rusové, kteří tam nepracují a nežijí, nemají přístup. Třeba Norilsk, nejsevernější město světa za polárním kruhem, zhruba 180 tisíc obyvatel, postavené v roce 1935 výručně politickými vězni. Mimochodem, že ho postavili, když ho začali stavět poprvé, tak a v létě pak přišlo to tání, k té věčné zmrzlé půdy, tak jim první domy prostě zmizely. Takže to pak stavěli na betonových sloupech zapu, zapuštěných 20 metrů do země. A v tom přízemí se proháněl studený vzduch. Ale to je jenom jeden z detailů, kterým jsem chtěl říct, že skutečně si myslím, že. To Rusko do značné míry znám, i když, jak jsem říkal, to přísloví nelze ho plně poznat. Pokud a, jde o a pokud jde o Ukrajinu, tak mou první manželkou, která mi zemřela, byla Ukrajinka. Já jsem na Ukrajině od té doby, tedy od roku 1957, jsme se vzali, tak jsem tam pravidelně jezdil pak v 90. letech a někdy až do, roce, do roku 2008 jsem na Ukrajině pracoval. Jednak jsem tam uváděl české a německé firmy, asi na 50 firm jsem našel jim partnery v různých částech samozřejmě Ukrajiny. To jsem s nimi projel a zařídil jsem jim nezbytnou registraci a akreditaci, co už pak dělali dál, byla jejich věc. A kromě toho jsem na Ukrajině počátkem 90. let, když jsem řediteloval v Ekonomii, což je vydavatelství hospodářských novin a Ekonom, tak s jejich majitelem Mirkem Pavlem jsme se dohodli, že na Ukrajině založíme obdobné vydavatelství a denní dělo. To se nám prostě podařilo. Po určitém složitém úsilí, ale nicméně dělo existuje dodnes a vydavatelství, a já jsem tam v něm také léta pracoval a dokonce jsem psal komentáře. Takže si myslím, že snad mám oprávnění něco k problémům Ukrajiny a Ruska říct, a zejména. K jejich vzájemným vztahům, ostatně jsem napsal o tom knížku Rusko-Ukrajinské vztahy, mýty a skutečnost, protože mě na tom nejvíc zaujalo to, že vlastně od počátku vzniku obou států jsou věčné spory historiků, co v této dlouhé historii je vlastně pravda a co není pravda. Vždyť i název Kijevská Rus je vlastně velmi sporný jedni, že a slovo Kijevská se odvolávají, že je to počátek ukrajinského státu, ti druzí na to Rus kladou důraz a říkají, že je to počátek ruského státu. Pravdu nemají ani jedni, ani druzí. Není to třeba tak, ale že by měli pravdu i jedni, i druzí s tím, že vlastně ty kořeny ne, protože jsou... Kijevskou Rus prostě založili severští var, variagové předchůdci vlastně těch Švédů, Norů, kteří tam přišli a prvními vládci byli Rurikovci, což byl opět rod z Varjagů. A mimochodem při té přijetosti chci poznamenat, že Kiev byl jako město těmito Varjagy založen 700, 700 let před Moskvou, Moskvu zakládal, jak víme, kníže do, do, dolgoruky. Tady bych možná položil takovou malou paralelu. Jsou variagové něčím pro Rusy, pro Ukrajince, jako pro nás byl kupec Sámo, kdyby třeba Sámo měl své, založil svoji sámovskou linii a že se dneska jako říká, že možná ty přemyslovci s ním něco budou mít společného. Je to, byla by to paralela, která by obstála v posouzení? tak přirozeně ona každá paralela pokulhává. E, ale m, e, když už jsme u té historie, tak vlastně e, nebyly to ani variagové, kdo byli předchůdci, ale pra, pra, předky všech a i nás, tedy Čechů, e, byla tripolská kultura, která vznikla pět tisíc let před naším letopočtem, tedy před 7000 lety. A trvala do roku 2750 před naším letopočtem. Pak zanikla, což je dost paradoxní, ale pro svou míru milovnost. Neměli vůbec útočné zbraně, nepočítali žádnou válkou a když přišli Bátuhovi mongolské hordy, tak je převálcovali a e, celá tato tehdy dosti slavná kultura e, zanikla. A objevil, to, objevil, tuto kulturu Čech, e, který se do Kijeva dostal z Prahy proto, protože jel za svou vláskou e, e, kněžnou Aleksandrovou, ale když za ní dojel do Kijeva, zjistil, že je duševně chorá a že se nemohou vzít tak ze žalu prostě coural potom okolí a 40 km od Kieva v obci Tripolie náhodou se povšiml nějakého takového zvláštního stavení a začal tam kopat, kopat a objevil kulturu, která se stala světovou senzací, protože tím posunula začátek nějaké kultury v Evropě na úroveň egyptské na úroveň Trvandivosti a historické, historické délky egyptskou a čínskou kulturu. Proč to ale není ještě v učebnicích dějepisu? Proč my východoevropané, proč my slované se k tomu tak jako neodkazujeme, když je něco tak, řekněme, tak pradávného, jak si, jak si vysvětlit, že tohle historie nechala tak jako stranou zatím? To nevím. Česká to ponechala stranou, ale světová nikoliv. Že jo, a mm, stal se prostě světově uznávaným, a svět uznává, že prostě tripolská kultura vlastně tvořila pra-pra začátek evropské kultury. Ona byla, nechci vykládat tady detaily, že jo, ale to, co se pak našlo při těch vykopávkách, že tam měly dvouposledové domy, že byly stavěny paprskovitě u ústředního náměstí, tedy že znali prvky, základní prvky architektury, matematiky, fyziky, že tam měli zvláštní keramiku s dvěma typickými barvami, hnědá a žlutá. To se v těch, v těch vykopávkách pak všechno objevilo. Tak před našimi předky skutečně klobouk dolů. Tak to by byl skutečně ten prazáklad. Pojďme se ale podívat na to, co vlastně Rusy a Ukrajince rozděluje. Tam a já bych asi. Řekněme, slovy člověka, který se o historii zajímá, ale není v ní úplně ponořen, tak tam já bych možná ty e, různé, e, řekněme, ty kozácké státy a moskevské knížectví a velkoknížectví a potom e, tedy e, to propojení v jeden státní útvar, e, bych, jak jako řekl, tak mají společné, společné kořeny. E, proč vlastně, co vlastně dělá Rusa rusem, co dělá Ukrajince ukrajincem. Jsou to bratři, jsou to, jsou to soupeři, jak, vlastně, jak se vlastně vnímají navzájem, jak, jak to tam vlastně mají? Jejich vzájemná blízkost či vzdálenost je podobná jako Češi a Slováci, nebo Češi a polci, Poláci. Nejen to, že vlastně jsme všichni Slované, že jo? ale je řada společných prvků, třeba protože mluvím, aspoň se domnívám, stejně tak dobře rusky jako ukrajinsky, tak ukrajinština se mi zdá trochu melodičtější, měkčí, ale je tam mnoho společných prvků v tom jazyce a tak i v jiných oblastech ale z druhé strany, co je jako dělí nebo nedělí, já bych tomu se dovolil, dovolím přečíst jeden citát. Nevím, jestli tu knížku každý zná, ale mnozí znají u nás Alexandra Solženicina. Jeden den Ivana Denisoviče a další o těch gulazích, které byli na Sibiři. Ale málo se asi ví, že napsal v roce 1998 knížku, která se nazývá Rasia v Abvále, neboli Rusko v Troskách. A v této knize, to si dovolu očitovat, na adresu Ukrajiny napsal, nechť Bůh Požehná Ukrajině její samostatný rozvoj. Ale její neodpustitelnou chybou bylo její nepoměrné rozšíření o území, která do ledina nikdy ukrajinskými nebyla. Dvě Donecké oblasti, celý jižní pás Novoruska, Meli Melitopol, Herson, Odesa, Okrym, přijetí Chrušovského daru při nejmenším zlé volně zabránit Sevastopolu nehledě na ruské oběti bylo i podle sovětských právních dokumentů státní zlodějnou. Kolik ruských občanů protrpělo s nelibostí a úžasem tuto násilnou, ničím neoprávněnou a bez nejmenšího protestu s ochablostí naší tehdejší diplomacie uskutečněnou krádež Krymu, Krymu během 24 hodin a tak dále, to bych mohl číst další, E, jenom chci to trochu zestručnit a říci, že vlastně Solženici Ukrajinu nikdy neuznával jako samostatný stát. On hovořil, že je trojí Rusko. Velkorusko, Bělorusko a takzvaná Malaja Rus, Malá Rus, což je Ukrajina. A že prostě si už vlastně proti všem pravidlům Ukrajina vznikla a usurpovala si dokonce svou samostatnost a nezávislost. Já to solženici nám nepřipomínám jenom kvůli tomuto citátu. Já ho připomínám proto, že až do své smrti do roku 2008 byl vlastně nejbližším poradcem a spolupracovníkem Vladimira Vladivor Putina. A že když se když si vezmeme Putinův projev, ten hodinový večerní, krátce den před anexí, před agresí proti Ukrajině, tak tam můžeme sledovat, že je to vlastně přes Solženicin, co si představoval o celém tomto regionu. Takže Zase paralely pokulhávají, ale my jsme za první republiky tvrdili, že jsme československý národ, takže ten pohled by byl, řekněme, podobný. Rusko, Bělorusko, Malorusko jako československý národ, Češi. Slováci, hmm. moravané A teď bychom třeba vytáhli se zbraněmi na Moravu, protože bychom prostě měli pocit, že Morava nemá být samostatná, nemá právo o sobě sama rozhodovat, když je naší součástí. Je to, ten, je to ten ruský pohled? Je to přesně tento pohled. Potom se podívejme na pohled z druhé strany, pohled. Pohled Ukrajinců. Ukrajinština se nám obrozuje v 19. století, tak jako se obrazovala čeština. Vzniká, vznikají první díla ukrajinské literatury. Proti tomu ruský car Brojí zakazuje ruskou literaturu, rusky vydávané noviny, na rozdíl tedy od té části dnešní Ukrajiny, která byla v rámci Rakousko-Uherska, kdy byl ten režim nejmírnější. Co dělá Ukrajince? vlastně, co determinuje ukrajinský pohled na tu jejich, řekněme, samostatnost, na tu jejich svébytnost, na to právo rozhodovat si o tom, že my jsme Ukrajinci a Rus nám do toho, co budeme dělat a kam budeme patřit, nemá co mluvit. To tež, co determinovalo naše obrozence, Čelakovského, Dobrovského, Karla Havlíčka Borovského a další a další k tomu, že si uvědomovali svou své bytnost. Zhruba ve stejné době na Ukrajině psali své knihy a své verše Taras Ševčenko, Lesia Ukrajinka, Ivan Franko a další. Pro ně byla Moskva nebo Rusko, je nazývali třeba Taras Ševčenko, ve ve svých básních Moskali, protože chtěl tím vyjádřit, že prostě to Rusko si neprávem činí jakékoliv nároky státotvorní nebo jiné na Ukrajinu. Něco jiného jsou ekonomické styky, něco jiného jsou rodinné vazby a tak dále, že jo, tady hovoříme o to, státním uspořádání. A, ono, a zejména ty vztahy, nebo respektivě takové to Ukrajiny se výrazně projevilo až po bolševické revoluci, zase také, ale ne v takové míře, jako třeba za Stalina. Kdy Stalin už začalo to vlastně v roce někdy 29 kolektivizací, kdy se proti kolektivizace nejvíc pečovali ukrajinští rolníci, a to proto, že měli podstatně lepší výsledky než ruští a chtěli sám, sami dál hospodařit a nechtěli do kolchozu, dokonce když tam měli odevzdávat dobytek, tak ho radši zabili, než by ho předali do kolchozu, to byla ta léta, v důsledku toho Stalin to využil a když byl obecně tehdy v Sovětském svazu v tom 32. roce vypukl hladomor a Ukrajina by se bývala spokojně vyžila, ještě mohla prodávat, tak přesto vznikly takzvané trojky, museli být vždycky jenom z čistokrevných Rusů, kteří chodili po vesničích a sedlákům zabírali všechno. Dokonce sadbu na příští rok, to, co měli pro sebe sami, že? takže tam zemřelo podle odhadu, se to pojevuje mezi pěti až 10 miliony lidí, kteří zemřeli výručně z hladu. Ukrajina, která byla tak bohatá a lidé se živili kůrou ze stromů. Tady panují zase neschody mezi historiky, jestli Stalinův hladomor, jestli byla pouze bolševická neschopnost, neschopnost toho systému zabezpečit základní potřeby svých obyvatel, anebo jestli to byla skutečně Stalinova zlovůle. Byla to Stalinova zlovůle, protože ten odpor proti kolektivizaci, proti ty, byl nejsilnější, to za druhé, a to za prvé a za druhé, ty trojky, které chodili, tak si nejen zabírali obilí, ale za sebou prostě ty sedláky nechali mrtví. Prostě je okamžitě na místě odsoudili, trestu smrti a rozsudek vykonali. Ty, který neposlali na Sibíř. Milino, miliony jich poslali na Sibíř, kde samozřejmě umírali jen postupně, ale nakonec také, také zemřeli. Bono, a když skončila druhá světová válka, nikdo nemůže oddiskutovat fakt, že nejvíce jí trpěla Ukrajina. Když přes ní se ta válka přehnala dvakrát, když Němci postupovali k Moskvě a když pak ustupovali. A jako hlavní pomoc, kterou Stalin v tom 45. roce na Ukrajinu poslal, bylo několik tisíc funkcionářů, kteří museli zajmout od okresních orgánů po ústředí prostě rozhodující pozice. Formálně byli vždycky jmenováni jako druhý tajemníci, ale ve skutečnosti bez toho souhlasu druhého tajemníka, ten první, nemohl učinit nic. Dokonce se ho musel zeptat, jestli budou spolu na oběd nebo ne. V restauracích, hospodách a tak, všude bylo pro tyhle funkcionáře vyhražen zvláštní stůl. To přetrvávalo léta. Já, když jsem tam byl a v nějaké vesnici, jsme zašli třeba s manželkou a chtěli jsme si sednout jednou prázdnému stolu. Říká, říkají, ne, to je pro okresní funkcionáře. Naše soudrují z Ruska. A tady nejsou, jsem namítal. Ale můžou přijít. <laughs> Teď jsme malinko obešli jednu kontroverzní nebo kontroverzně podávanou kapitolu, a to jsou Banderovci. Jeden pohled: Banderovci, nacisti, fašisti jsou takto titulováni, přestože Bandera prosadil celou válku v koncentračním táboře. Druhý pohled: Banderovci. Národní osvoboditelé. Třetí pohled pohled židovský, zločinci, obyčejní zločinci, váleční zločinci. Pohled polský velice podobný naši utlačovatele, utlačovatele našich, našich krajanů na území, na které si činili nárok. Jak, jak, jak vidíte vy roli banderovců a nebo, ne, neříkejme bandery, bandera s tím vlastně neměl nic moc co dočinění, spíš lidí, kteří byli no, z jeho tak okruhu. měl, že když tam byla dvě, tři, dvě křídla, že jo, pak se banderovci byli B a banderovci M, což byl menší, Ale jenom chci k tomu podotknout, že podobnou úlohu asi jako hráli ty banderovci, z dnešního hlediska, tak byli v Rusku vlasovci. Že? Vlasovec nebyl žádný Ukrajinec, to byl ruský generál, dokonce svého času Miláček Stalina, nejmladší sovětský generál, že? který pak přešel na stejnou stranu jako vlastně ty banderovci k Němcům. A i když jako s jinými důvody. E, protože e, ti banderovci, e, já jsem dokonce měl možnost s některými mluvit, bývalými banderovci, e, protože e, oni přežili dlouho, e, působili až do roku 1956, kdy e, 40 tisíc NKVDistů, to je pracovníků státní policie se převléklo za banderovce a dělali obrovská zvěrstva na těch vesnicích, aby ty banderovce přetváří obyvatelstva zneučtili a současně je prostě likvidovali, což se jim nepodařilo, protože s Banderovským, s kterým jsem se setkal, ten sloužil ještě do 61. roku, než byl poslán e, také na Sibiř, ale pak se z ní stači, stačil vrátit a já jsem se s ním normálně setkal v Kijevě. E, to Banderovské hnutí, samozřejmě, ono, je to všechno trošku složitější, ale když to zjednoduším maximálně, tak jim šlo o obnovení slávy Ukrajiny bez Ruska a především teda e, bez stalinského režimu a oni se spojili proti e, e, z Němci proto, protože v té době byli přesvědčeni, že jediná reálná síla, která může Stalinův režim zničit a Stalina porazit, jsou právě Němci. Ostatně ještě ono, to je zajímavý detail, že pak banderovci po válce poslali svou delegaci z těch polsko-slovenských hranic, kde ještě sídlili přes celé Čechy a oni pak přes české bujovice přišli k Američanům, aby u, a Američané je přijali s vojenskými podstami, protože to byli důstojníci, aby se s nimi domluvili, že teď přece začne třetí světová válka Američanů a vůbec těchto spojenců proti Sovětskému svazu, a oni nabízejí své zkušenosti, své síly, všechno prostě, že by se po jejich boku zúčastnili této třetí světové války. Tak to je. To jsou, řekněme, kořeny té situace, která nebo toho vývoje, který se po rozpadu Sovětského svazu začal odehrávat. Já jsem dlouhou dobu vlastně s pohledem dorůstajícího člověka nějak ani úplně neměl moc povědomí o těch rusko-ukrajinských rozdílech. Ukrajina prostě byla jednou z bývalých, z bývalých zemí. Věcí, to... V těch 90. letech vlastně ani ničím ne nevyčnívala nějak, nevyvíjela se nějak. Byl tam podobný chaos, jako byl podobný chaos v Rusku od toho roku 2000. Tam to pnutí rostlo a rostlo. Co je ta příčina? Je to skutečně, že Rusko prostě vidí Ukrajinu jako svoji součást, kam jednou prostě ta noha ruského vojáka vstoupila, tak to už je prostě sféra vlivu, která o sobě země, která má jenom, řekněme, na základě té Brežněvovy doktríny jenom omezenou rozhodovací schopnost o sobě samé, nebo je to, řekněme, nebezpečí pro současný ruský režim v tom, že by vedle Ruska bylo byl stát, který by nebyl ve vlivu, ve sféře vlivu Ruska a dařilo se mu lépe a bylo to vlastně smrtelné nebezpečí, protože by sami Rusové viděli, že ten Putinův režim není tak efektivní a že vedle bratři, sousedé si to zařídili jinak a daří se jim výrazně lépe. No, ten rozdíl začíná vlastně érou Vladimíra Putina, který nastoupil, který, kterého jmenoval Jelcin prezidentem na Silvestra 2000. A teprve dodatečně v březnu byly volby, které ho potvrdili, protože v něm viděl jako člověka, který bude schopný to řídit. Faktem je, když vezmeme toto údobí, nepůjdeme tam dál zpátky, takže musím konstatovat, že Ukrajina se zmítala v řadě problémů. Především základním problémem bylo, že usurpovali moc místní oligarchové, kteří kromě biznisu se prtli do politiky, vytvářely se různé klany a gangy. Které mezi sebou soupeřili o tu moc. Každý z těch prezidentů, eh, do, eh, řekněme, do eh, Jakušenka, ten byl trošičku něco jiného, ale když ve, ve, vezmu Kravčuka, a Kučmu, a já jsem se s nimi velmi dobře osobně znal, můžu to potvrdit. I na, a znal jsem ten jeho okruh, víl jsem tam ty oligarchy, se kterými se znal, jak tam osobně kráčejí nebo řeší se některé problémy. Tak ta Ukrajina měla to neštěstí, že ekonomicky a, a v daném případě i politicky prožívala ty střety. Těch klanů jednotlivých, co se negativně odrazilo samozřejmě i na životní úrovni lidí, na poměrech v jednotlivých oblastech, okresech, zákonitě. A i taky se začala výrazněji projevovat ta ruská část Ukrajiny v tom oproti západní. Protože západní byla převážně zemědělská, o tu se tak nebojovalo, a ta východní byla průmyslová. To bylo ocelové srdce, jak jsme říkali, a nás, u nás je Ostrava, tak ocelovým srdcem Ukrajiny byl Donbas, Luhanská, Doněcká a tyhle v ty oblasti. jo, Tam byl ten průmysl a tam e, o to probíhaly e, podstatné boje. E, e, Rusko naproti tomu, Putinovi se zdařilo ty oligarchy spacifikovat nebo či usměrnit svým směrem. Když se někdo zepřel jako chabrovský, tak se děl. Dostal se do vězení a tím byla to. Takže on, oni ani nechtěli ty další Abramoviča a podobně, že je to protože jim v podstatě vyhovovalo, že je v Rusku silná vláda naopak se s tou vládou chtěli spojit, aby s ní de facto vládli společně a mohli rozvíjet své bohatství, které si nakradli většinou ze sibirské ropy a nafty. Vemte si, jaký Abramovič měl pět jachet, teď se mu staví v Hamburgu další, ještě luxusnější, má čtyři poschodí, 48 kabin pro jednoho člověka. Pět jachet, a takto vybavené. Ale to je jenom takový maličký detail, aby si lidé už spíš učinili představu, až do jakých, řekl bych, do jakých stupní si ukazují si svůj majetek a nevadím. Teď francouzi a španělé a tak dále tyto jachty nekonfiskují, ale zadržují, že jo, protože konfiskaci nemůžou dělat. E, takže e, si tohle musíme uvědomit, e, že tady je e, tento velký, e, velký problém. A e, Putin se e, dokázal dost obratně s těmito oligarchy nějak spojit nebo oni s ním, což jim umožnilo a to je výsledek studií osmi ekonomických západoevropských institucí pod vedením italské ekonomické instituce. Tři lety jejich bádány, které zjistili, že těchto 96 oligarchů v západní Evropě investovalo celkem 300 trilionů dolarů. 300 trilionů. To asi ani nedovedu ty nuly všechny představit a kdybych to převedl na nás, že jo, tak to by je nejméně rozpočet, já nevím, na tisíc let. že jo? A Česko, uvědomme si, že naše, naše Česká republika by se, našich Českých republik by se na území současné Ruské federace vešlo 200. Pojďme k těm jednotlivým součástem toho konfliktu. Vraťme se před rok 2000, před konec roku 2013. Krym je součástí Ukrajiny, nikdo to nespochybňuje. Je ještě někdo jiný než Solženicin a Putin, kdo, po, kdo považují Krym za neoprávněnou součást jiného státu? Je, je byl vlastně Krym stále v srdcích Rusů ruský? Chcete slyšet, a... jak se vůbec kterým dostal. Já bych, za prvé, by mě zajímal ten ruský pohled, za druhé, mě samozřejmě zajímá i to, co ten Chruščov v tom 54. Ano, rozhodnul, tom, dobře. protože tam je těch vrstev víc, dá se ano, na to dívat, ano. a předpokládám, že jste mohl u, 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 u rodiny Chruščovových, že třeba na to mohla přijít řeč. Ne, nejen tam, to tomu se dostanu. Pokud se týká Rusů. E, Až do toho, než teď tam nechal Putin postavit ten spojující most, kterým nebyl spojený s Ruskem. Ale přesto byl pro Rusy nejoblíbenější místo pro turistiku, pro oddych a tak. Já jsem jezdil po Sibiři, kde jsem se setkal s řadou prostě těch nejrůznějších lidí, pro něž že na Sibiři si jsou zásadně výdělky trojnásobně vyšší, dovolená dvojnásobná. Většina těch lidí, s nimi jsem hovořil, si tu dovolenou vybírali jednou za tři roky, na půl roku a 90%, ne 99%, těch půl roku chtělo strávit na Krymu. Takže to byl takový vysněný ráj, ani ne tak na francouzské riviéře, i když později, ano, tam třeba město Nis nice je mm, e, z 80% v ruském vlastnictví. Všechno, byly restaurace, na co šáhnete, tak tam je 8%, ale to, to je v rámci těch peněz, těch investic, oni jsem hovořil, že Rusko dalo, ne Rusko, ale tyto oligarchové dali do této oblasti. Ale když se vrátím ještě k těm rozdílům mezi Ukrajinou a Ruskem, vzhledem k tomu, že jsem měl možnost řadu let v obou zemích působit, tak samozřejmě, že jsou... Výrazné, ale já se zde skutečně bojím nějak zobecňovat Rusko. Rusko je jako kontinent, jako celé, celá Evropa, a v Evropě máte přes 40 států. Lidé ze Sibiře a zase, jestli ze severu, tam, kde je tundra, nebo z jihu, mají naprosto odlišný. Charaktery, způsoby myšlení, mají odlišnou, odlišné pozadí hodnot, co chtějí. Že máte pol, pol, 40% obyvatel žije třeba na vesnicích. Co je jejich hlavním přáním? Aby se vůbec dostali do okresního města velmi často, protože tam není ani pořádná silnice. Když se dělaly výzkumy různých těch takzvaně nezávislých, třeba nezávisl, Nezávislí mě a Gazeta a další, co si rusové myslí pod slovy svoboda, demokracie a tak, tak to bylo z 93% bezplatné vzdělání, bezplatná zdravotní péče a třeba jenom 3% svoboda zomažďování. E, takže e, musíme se i vzít, e, ten e, ruský člověk, který tam žije někde v okresním městě, už nehovoří ve Vojenkově, co pak a má problém se dostat do okresního města, co pak ho vůbec napadne, že by třeba vyjel někam na, e, že by chtěl, aby byly volné pasy a vyjíždě někam na zahraničí. Co by tam pro Boha dělal? <laughs> to byli ti, kteří jako za prací odcházeli do Kanady, do Am, ale to bylo prostě počátkem století. Že to je, Rusko nesmíme, nesmíme, zapomenout na jednu věc. A to jsem i říkal Vojtěchovi Filipovi, našeho předsedy komunistické strany, proč se tak k Rusku obrací, v Rusko je dneska nejkapitalističtější zemi na světě, kde jsou největší sociální nůžky. Kdy na eh, jednoho eh, bohatého připadá 71 těch chudých, těch bídných, zatímco třeba v Německu je to 39 a v Evropské unii je to asi 42. To je téměř polovina. Takže eh, tam jsou největší pro sociální rozdíly, jaké si vůbec v dnešním světě můžeme představit. A to beru v úvahu i třeba Afriku a Latinskou Ameriku, který jsem také projel. Ale to je až je ní neuvěřitelně, když jsem jednou byl s nějakou mládežničkou delegací, nás zavezli a bylo to v té evropské části Ruska na návštěvu jedné vesnice a tam se nám pochlubili, že na naši počest tam postavili dřevěné kalibučky. Já jsem říkal, a co jste dělali předtím? No, na zahradu. To je, to je Rusko, pro které tedy Krym je, nebo bylo pro, pro Rusy ten, tím dovolenkovým rájem. Pojďme do toho roku 1954. Na jednu stranu možná v úzovkách vyřešení problému s, tým, s, tou, s, tou, půjčkou, na druhou stranu nepochopitelný čin pro některé Rusy. Co, jak na to hleděli Chruščovovi vlastně na, to, na ten rok 1954 a předání Krymu z Ruska do Ukrajiny? Já nevím, jestli mám uh, vysvětlit, Kratičce, je. jestli můžu poprosit, pojmenovat. Celý, celý problém toho, toho Krymu. Je. On začíná v roce 1921. To přijela do Moskvy delegace americké židovské organizace Joint v čele se svým ředitelem Rozénem. A to lze najít v archivech, já to mám taky z archivu kde jednala se Zinověvem, Trockým, Kameněvem. Lenin byl tehdy už po atentátu, že v roce 18 na tom nemocný, také Židy, mimochodem všichni tři, jednali o tom, že by Rusku okamžitě poskytli mnoha milionovou dolarovou půjčku za to, že bude souhlasit, že postupem času až do konce do roku 1945 od Odesy po Soči, včetně Krimu, se vytvoří pásmo, kde bude autonomní židovská republika pro židy, 800 tisíc židů z Běloruska a Ukrajiny, kteří tam trpí, tam vládly antisemitské nálady, tak jako jinde, a že by tady měli svou autonomní židovskou republiku. A tento termín proto tak dlouhý, aby do té doby stačili solidně jako přemístit ty obyvatele, počínaje krymskými Tatary, končí tam Němci, kteří tam tvořili enklávu a další, protože vlastního ukrajinského obyvatelstva na Krymu bylo a je asi tak 12 Takže, takže tam převážují různé ty, ty národnosti nebo převážovaly. A ti souhlasili a Čičerin byl pověřen, aby v Berlíně s těmi americkými židy o tom podepsal dohodu. Ta dohoda existuje, byla skutečně podepsaná. Ale nastala druhá světová válka. A e, v souvislosti s tím e, židé souhlasili, že ten termín přesunou na rok do roku 1954. Že jo? A s tím, když to ta strana ruská, sovětská, teda splní, takže i odepíšou veškeré, veškeré, ty dolary, které jí předali, i z úroky a tak dále. Bude to vlastně gratis. Stalin zemřel v roce 1953, přijal Hruščov a samozřejmě to tomu padlo na stůl. Jak mě sám vyprávěl a z té rodiny, tak on měl Krym velmi mě rád. Která tam jezdil a zvláště si tam chválil e, m, e, ty ukrajinské zemědělce, kteří tam měli lepší výsledky než rusky a tak dál. a prostě byl to. A v, v tom letom, a teď e, se on rozhodoval, tak co my v tom roce 54 můžeme učinit? No, e, peníze nevrátíme a Židovskou republiku tam nevytvoříme, protože navíc už stejně říkala, u Vladivostoku. Že? Ale s kým oni vlastně ty Američané se domlouvali? Hmm. S Ruskou federací. A když my teď ten Krim dáme pod ukrajinskou pravomoc, tak i se domlouvají s ukrajinskou vládou. A to byla ta příčina, proč se ta Ukrajina, nejhlavnější příčina, prostě ta Ukrajina v roce 54 stala ukrajinskou a neudělal to jen Chruščov sám, odsouhlasili to všechny vlády obou zemí, nejvyšší sověty obou zemí, všechny prostě orgány pravomocné tedy o tom rozhodovat a změnila se v tom smyslu i ústava. Jinými slovy, bylo to vlastně pro Chruščova takové řešení problému, kdy jsem teda zdědil jsem po svém předchůdci dluh a abych ho nemusel <laughs> zaplatit, tak. tak se toho, co jsem v rámci toho dluhu slíbil, tak se toho zbavím a pak řeknu, už to není můj problém. Ano, přesně tak. To je Krim. Potom je tady ta oblast toho, řekněme, možná není úplně korektní používat slovo malorusko, ale ta oblast toho Donbasu, ta oblast toho toho pásu podél toho Azovského a Černého moře, jak, jak vlastně je to tam s tou místní dva poslední roky, měsíce se ta, se ta, řekněme, to povědomí, to cítění v rámci bojů a různých negativních zkušeností mohlo změnit, ale je to skutečně takové ruské území spíš než ukrajinské? No, ne, já bych řekl, že Nesmíme zapomínat na jednu věc, že Ukrajina opravdu vznikla jako dvojazyčný stát. A mm, bohužel třeba zrovna z Juščenko, já ho jsem si velmi vážil, asi jsem s měl snad nejbližší kontakty, jezdili jsme na jeho daču do Zakarpatí, kde jsme se hodiny o různých věcech bavili. Ten měl představu opravdu, tu Ukrajinu ukrajinizovat i ve smyslu, že bude jeden úřední jazyk ukrajinština. Že on na té východě, na tom v Donbasu nepůsobil, tam byl generálním tajemníkem, generálním ředitelem Velkého kombinátu Kravčuk například. Že jo? A to je zajímavé, že Kravčuk mi popisoval, když vznikla, když se teda Ukrajina vytvořila jako samostatný stát, tak s Jelcinem řešili problém hranic protože do té doby nebyly přesně vytýčeny hranice mezi jednotlivými republikami. Všechno to byl sovětský svaz, ale aby se tak říkajíc vykolíkovali, jako u nás se hranice e, po vzniku naší republiky kolíkovaly od roku 18 až do roku 24, e, tak tady vůbec nic takového neprobíhalo a tak se mezi sebou dohadovali, jak teda ty hranice budou vytyčovat a přišla řeč na Krym. A tam si ho přeházovali oba jako horkou bramboru. Jel jsem říkal, nechci ho, teď já tam nemám ani přímo územní spojení s ním. A Kravčuk mu oponoval, no dobře, ale tam Ukrajinců žije těch 12%, a v ostatní jsou Rusové a Tataři a tak dále. Co já s nimi budu dělat? No, no jo, ale od vás zase, od Ukrajiny, ten Krym dostává elektrickou energii, vodu a tak dál, že No tak, tak jsme se dohadovali a nakonec tedy ten konečný výsledek byl rozhodnut až v tom roce 54 o tom, jak jsme, jak jsme mluvili. Uskutečnila sám se tam dvě referenda, různá, sama Sám e, Krym považoval se vlastně vyhlásit za samostatnou republiku. Já jsem tam v té době jezdil, dobře jsem se znal s tehdejším předsedou vlády, protože tam fungovali v rámci autonomie, měli i svého prezidenta, svou vládu, své orgány. E, tam byly exteritoria ruská, která souvisla s přítomností Sevastopolské flotily. Těch, kromě samotného přístavu, tam bylo 39 různých míst, jako opěrné boty, nebo jak bych to nazval, z vojenského hlediska potřebné pro asi těch 2000 lodí, co tvořilo onu sevastopolskou flotilu. Já jsem tam mimochodem hovořil i s jejím admirálem, mě tam přijal, že se všemi podstami, a on mě právě vysvětloval, k čemu i potřebují ty další opěrné body z různých důvodů, třeba jako zdroj zásobování, zdroje vody. Nebudu to detaily rozvádět, protože to je toho příliš mnoho, ale jako talenta ta symbioza tam určitá prostě existovala. Že ta, ty, ty rozpory, Nové se vykrystalizovaly vlastně až v roce 2014. Mm -hmm. Vraťme se, vraťme se k té, k, té, k, té, ruské oblasti okolo. Já jsem měl možnost hovořit s několika uprchlíky, kteří byli rusky hovořící z východu Ukrajiny a docela mě tam, docela mě tam zaujala to jejich vnímání identity. Nevím, jestli jsem, jestli jsem, to vystihnul správně, ale oni sebe vnímali něco jako naši Němci v době ještě předtím, než začal Hitler a Henlein. Oni oni jsou prostě rusky hovořící Ukrajinci, Rusko je nezajímalo, k Rusku nepocitovali nějaké, k režimu, jako ke státu samozřejmě v rámci rodin různé, nepocitovali tam k, tomu, k němu nějaké vzájemné sympatie, nějaké, ale brali se jako prostě rusky hovořící příslušníky Ukrajinské republiky. A to, že by je měl někdo přijít zachraňovat, tam vlastně mezi nimi nějak nerezonovalo. Je tenhle ten můj je, je velice správný. Já právě o tom i diskutuju s řadou našich prostě politiků nebo těch, kteří se zabývají mezinárodními otázkami, zrovna třeba i dneska ještě Honzou Schneiderem a dalšími, že to je do značné míry podobné tomu problému, co my jsme měli s těmi Němci v poraných oblastech, že my jsme je přijali ze vznikem našeho státu, my jsme je považovali za součást našeho státu a oni až do vlastně nástupu Hitlera a explicitně tedy Henleina, a Frank, Franka Franka a tak dál, že také přijali tento fakt, že jsou součástí naší republiky. Až pak tam vznikala různá ohniska odporu a teroru a tak dále, až to vyústilo, prostě, co to vyústilo, že jo? Tak konec konců neznám v Evropě stát, který by byl absolutně, tak říkají, čistokrevně, jen z jednoho národa. V každém jsou vždycky nějaké enklávy, nějaký prvky těch jiných, protože tak se historicky ta Evropa vytvářela, tak se historicky vytvářely jedny státy. Konec konců Ukrajiny jako samostatný nezávislý stát v podstatě paradoxně byl prvně uznán Lenina v roce 1917. Ačkoliv první zmínky o něm jsou v Nestorově letopisu z roku 1115. V české lávře je možno najít ten dokument. Takže ono. Pojďme, pojďme k tomu, co se, co se tam děje. Já se ne, zase neobráním několika srovnáním. Když Rusko prohrálo válku, zimní válku s Finskem, přestalo bojovat, aby se tam vrátilo ve válce pokračovací. Když Rusko prohrálo první válku s Čečenskem, tak se stáhlo, aby se znovu připravilo a vydalo se pokračovat. Když si vezmeme to území, na kterém propukly ty proruské spoury, bůh, jestli to vůbec byli občané Ukrajiny, kteří je tam vlastně organizovali, když si porovnáme to území v roce 2014, Slaviansk, Kramatorsk, Oděsa, Charkov a nakonec to ty dvě vzbouřenecké provincie nebo části dvou, dvou provincií, tak e, tady mě nedá to nesrovnat s tím, že vlastně e, spíš to, co se dnes děje na Ukrajině, jestli ono to není tou pokračovací válkou v případě Finska, tou druhou válkou v případě Gruzie, jestli prostě Putin nepřijel dokončit to, co se mu v roce 2014 nepodařilo. Hmm. Já jsem všechna talenta místa o kterých tady mluvíme, že jo, na tom jihu, východě Já jsem tam i zkrát byl, jak jsem říkal, když jsem tam uváděl ty naše české a německé firmy, že jo, které tam chtěli obchodovat. A v té době, a já jsem tam působil asi někdy do roku 2008, 2010, v té době nebyl ani náznak toho, že by prostě někdo tam uvažoval o vtržení Ukrajiny, přijímalo se to jako fakt, i když je pravda, že třeba zejména Juščenko, který jsem si jinak velice vážil, ale asi přeci jenom asi trochu přeháněl tu ukrajinizaci Ukrajiny, myslím v tom jazykovým, že třeba na školách se pak mělo přestat učit rusky a tak dál, že Když předtím třeba v Kijevě bylo jenom šest základních škol s ruštinou, s ukrajinštinou a všechny v ostatní byly v ruštině, že tak ono se to pak takhle pak až otočilo prostě přehnaně. Tak si myslím, že to srovnání, já jsem to použil v jednom článku, zase mi to někteří vidí. Vytkli, že to, ale myslím si, že to bylo dost podobné našemu problému s Němci v oblastech a tak. Dokud je nikdo tam nezačal agitovat, tak přece až do toho, já nevím, 34. nebo do kterého roku, 35, byli přece normálními našimi občany a nekradli si nároky. Až prostě po tom Hitlerovi byli pak sfanatizovaný, jako bylo celé Německo sfanatizovaný. to tady, já jsem to teda neměl v úmyslu, jsem teda vnášet tu paralelu Putin-Hitler, východ, východ, Ukrajiny, naše sudety, ale zdá se, že ta, těch podobností je tam víc, než možná by se mnohým, mnohým lidem začalo líbit. No, já musím přiznat se to, že já jsem absolutní nepřítel Řešit jakékoliv problémy válkou. Já jsem zažil příliš mnoho válek, osobně. Z, e, z, e, za protektorátu jsem vstoupil do ilegální organizace, dělali jsme skautský, dělali jsme spojky, dělali jsme odboj. V tom květnu při povstání e, jeli od Čechovic kolem našeho domu e, m, německý obrněný vozidla, Stříleli i na náš barák, my jsme s matkou, která už mi umírala, leželi pod oknem, sklo na nás padalo, prorazilo to obraz na stěně a tak. E, pak jsem byl e, ve Větnamu, jel jsem s prvníma větnamskýma tankama do Kambodže proti polpotovcům. Prošel jsem Hočiminovu stezku, když američané bombardovali a s těmi děvčaty, který to pak zahrazovali, jsme se skrývali v zákopech. Byl jsem na větnamsko čínské hranici, 300 metrů od fronty, ještě větnamci mi říkali, nechceš si střelit nějakého číňanka, protože jsme se navzájem viděli, kterákoliv kůlka i od toho číňanka zase na mě mě mohla zabít. Takže opravdu jsem si ve svém životě zažil řadu těchto válek z bezprostřední účastí, ne z literatury, ne z televize, ne z filmu, ale prostě na koho padaly ty střepy, který viděl, jak tam umírali ty ostatní. Jo, takže jsem zásadním nepřítelem prostě řešit jakýkoliv problém tím, že se nevinným lidem nenávratně vezmou životy nenávratně a vždycky v té válce nikdy nejsou zasaženy ty politici, kteří o tom předtím jednali, ale vždycky ty nevinný lidi chudí, kteří to odnesou, tak jako odnášejí, když se mění režimy, když ty oligarchové jim kradou jejich majetky a tak dále a tak dále. Já bych nechtěl na závěr našeho rozhovoru vnášet do, me, mezi naše diváky úplně skepsy, ale je správný můj dojem, že nějaké, nějaký kompromis, nějaké příměří mezi těmito dvěma stranami sporu vlastně není možné, že by vlastně vyprodukovalo jakýkoliv ústupek na ukrajinské straně nebo jakýkoliv ústupek na ruské straně, že by vlastně k té rovnováze, k nové rovnováze ne, nevedl, že vlastně jedna strana z toho sporu musí, a v rámci toho, aby se dosáhlo míru, musí jedna strana výrazně prohrát, protože kompromis je pro obě strany nepřijatelný. Já si myslím, že kompromis přijatelný je. Je přijatelný ve chvíli, kdy obě strany budou moci konstatovat svorně každá za sebe, že ani neprohráli, ani nevyhráli zejména, že neprohráli. Jak by takový kompromis mohl vypadat? Já, když se podívám na požadavky se, nebo cíly, se kterými do toho šlo Rusko, vždycky, na druhé straně se... Vždycky se vstupuje, vždycky se vstupuje z požadavky, které jsou pro tu druhou stranu nepřijatelné. To je, vždy, já jsem byl třeba na americko vietnamských jednáních a tak dále. Vždycky ty vstupní ty jsou protipolné. Aby se mohlo ubírat a aby se mohl dosáhnout kompromis. Dosáhne se tehdy, když ta, každá z těch stran přistoupí na určitý kompromis, ale nebude ho do gramů zvažovat na nějakých vahách, jestli snad o pár gramů je ten její těžší, těžší nebo lehčí, že jo, ale budou to brát jako reálný výsledek. Reálná situace, protože konec konců eh, nelze válčit válči, nikde eh, do nekonečna. Když i první světová, i druhá světová válka měly konec, skončily něčím. Eh, pravda, nechci to válkám, protože tam to bylo jasné, eh, vítěz a poražený. Tady by to muselo světová, být, aby nebyl ani vítěz, ani poražený. To právě v tom případě, to je první a druhé světové války, mnoho historiků už na to kouká jako na jeden konflikt, který byl na 20 let přerušený, ale vlastně, když se na to podíváme jako na jeden konflikt, tak to vlastně neskončilo tím kompromisem, skončilo to porážkou. Jak by ten případný kompromis mezi Ukrajinou a Ruskem mohl vypadat? Co by, tak co by by bylo si to asi trošku polemizovat s tím, že první světová, válka byla určitou kontinuitou, kdy tam vystoupili jiní hráči a někteří úplně zmizeli, Rakousko, Uhersko a tak dál. Ale to nechme být. Ale ten kompromis, no, nemůže to být do, do nekonečna. Ani i 30 letá válka skončila po 30, po 30 letech. Že ne, ne, nemohu odanou když skončí, ale rozhodně skončí. A ten možný kompromis ne, se mi rysuje v tom, že prostě, chce nechce, Ukrajina se asi bude moc zdát těch, těch východních oblastí, tedy ty donecké pánve, pravděpodobně, a Rusko za to prostě a, a tak a, a, přijme třeba závy, závazek, že nevstoupí do NATO, aspoň tedy nějaký dohledný době, že jo, což je vždycky takový termín. A, a, a ta druhá strana prostě uzná a, a Ukrajinu jako takovou, i když prostě už bude de facto okleštěná v té oblasti, že jo, a to se mi aspoň ljeví jako jediný ro, reálný, reálný e, e, požádavek, také i s ohledem na to, že on by pak ani jedna, ani druhá strana nemohla říct, já jsem zvítězil, anebo já jsem prohrál. A já moc děkuju. <laughs> Tak to byl Milan Siruček, jeho poznatky, jeho zkušenosti. Věřím, že to pro vás nebyla hodina ztraceného času, stejně tak jako to nebyla hodina ztraceného času pro mě, když jsem ten rozhovor natáčel a později zpracovával. Dámy a pánové, vzhledem k tomu, co se tady v diskuzích dělo u předchozích videí, která se řekněme částečně týkala současného dění, jsem se rozhodl pro mimořádné a výjimečné opatření. Pod tímto videem budou komentáře povoleny ovšem publikovány budou až po schválení. Děkuji všem, kdo to pochopili. Všem, kdo to nepochopili, bych tady rád řekl, že toto je vlastně můj soukromý kanál, na který jste byli pozváni a na soukromém pozemku dodržujte prosím pravidla. No a pravidlo zní, že nechci, aby se tento kanál stal jedním z bojišť v informační válce nebo dezinformační válce, lépe řečeno, která je proti nám vedena. Děkuji za pochopení, dobrou noc a mějte se hezky.